Ach čie. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2019 mapy Polypsy a natáčím to hnedka po tom minulém díle, kde jsem vlastně dělal na svých polích hnojil a dneska se pustíme do hnojení na cizích polích, nebo respektive budu dělat mise pro soukromníky nebo i pro družstva, nevím, kdo mě bude zaměstnat nebo kdo mě bude platit a jdem na to, ať toho stihnem co nejvíc, takže jdeme na to, no. Tak, počkej, já jsem si mám tam 64%. No, plnej ten Big Bag se mi tam nevejde. Takže já udělám nějaký menší pole v okolí. A už tak si pak naplním. Tak, co tady máme? 9, 8, 11, 10. Máme tam něco z toho? 10, 9. To je zatím všechno, takže pojedu 10-9 a pak se uvidíme. Teda pak se uvidí co dál. Tak, dá se tady někde projet přes moje pole, nebo musím přes hlavní cestu? No, tady se asi projet nedá. Tak já pojedu po hlavní, to obědu, stejně tam. Že jo, nebo tady bych mohl okolo, ne, nebudu, pojedu po hlavní. Máme tady na to, tady za benzínkou, nebo co to tam před benzínkou doleva. A jsem tam, OK. Tak, jedem. Začalo krásně pršet, teda no. Nic moc. Tady mám pořád ty palety neuklizený, ale to snad ničemu nevadí. Začalo pršet, takže ty jo, to jsem to vzal dobře driftem. Aspoň se mi umyl traktor a umylo se mi všechno teda, protože ten vypadal jak prase, byl úplně hnědej v minulém díle. A teďka jak začalo pršet, tak to je trošku lepší, no, ale není to úplně dokonalé. Bacha, ty seš teda. Jo, VB, no. Pozor na ně. Tak, 24 tun, to splňuje, to je v pohodě. Tak, já jsem říkal před benzínkou doleva, že jo, tak to by mělo být tamhle někde už. Tak, tady vodička bzučí teče. Tak, tady doleva, takže si dáme blinker. Vidíte, jako, jo, vy to nevidíte. Jo, vidíte, předpisové hezky blinker a jedeme. A tady bych měl někde, co tady takhle lepete, sakra. Tady bych se měl dát, ne, ještě ne, ještě dál, doleva. Tady je taky nějaký výkup nebo co, ale to mě vůbec nevadí. Jinak tady jsou vpravo pole, který budu taky hnojit, myslím to 18 zrovna, nebo 19. Tak, tady bych si měl dávat doleva někde, ano, cesta tady je, tak je to dobrý. Rádio Blaník. No dobře, to se netrefil úplně ten tón, ale hej, máme tu reklamu na ně. Tak, no tady bych se měl někde dát doprava, že jo. Doprava, asi už to vidím. Přesně tady, tak jsme tady a jsme na poli 9, že jo, doufám, že mám hnojit pole 9. A radši si to ještě jednou zkontroluju. Jo, 9, 10, ty jsou hnedka vedle, no teda jako. Myslel jsem, že bude menší to pole, ono prd, nic, tak jdem na to. Jdem na to, ať to stojí za to a budou nějaký prašule, potřebuji vydělat zase. Teďka mi stejně jak moje pole, já nevím, jaký mám daný růst, tak počkej, já se podívám. Já mám růst 8 minut, takže se dám rychlý, ať to roste. Nepotřebuji na nic čekat. A to vyroste, protože já to tak stejně jak musím potom pohnout ještě jednou, že jo, ať to má nějaký výnos aspoň na tom malém políčku, ať aspoň něco bude. A uvidíme, no. Nicméně jsem si tohle rozmetadlo mohl klidně koupit na pořád, protože ty mise si myslím, že budu dělat docela často na hnojení, protože to jsou dobrý prachy. A hlavně je to jednoduchý, že jo. Fakt jako na to hnojení, to je ideální, prostě to je nejlepší mise asi, co tady je ve hře. Jo, protože máte to za chvíli, koupíte jeden big, v mém případě, tady na téhle mapě jsem koupil jeden big bag, pohnojil jsem svoje pole, 3. Tady pohnojím jedno pole a hnedka za to jedno pole se mě vrátí cena toho big bagu, jo. A těch polí prostě pohnojím třeba 5 na ten jeden big bag. Když jsou malý, tak i víc samozřejmě, že jo, ale takovýhle větší by to bylo třeba tak 5 si myslím, nebo no 4 asi, nevím, to se uvidí, jo, ale
Prostě je to super, že se takhle dá dobře vydělat, no. A když máte potom nějaký větší pole, jako například ta 21, tady, co jsem ukazoval v minulém díle, to jste neviděli, tak se na to jdem podívat. Jo, tak my se na 21, to je, za to je 20 tisíc, jo, za to máte 10 těch Big Bagů, pokud stojí 2 tisíce, myslím, že stojí 2 tisíce. A spotřebujete tam, jo, kdyby jeden, jo, tak pořád máte 18 tisíc domů. Nebo jako, prostě vyděláte, takže to je úplně skvělý. Fakt jako super věc, no. Ono sice jako tady vydělávám nebo tyhle ty políčka ostatní, co dělám, tak ty jsou třeba tady za, no tohle je znamená za 6 tisíc, to je docela dobrý. Nebo zbytek je třeba za 2 tisíce, 2,5 tisíce a takhle, ale je jich zase hromada, jo, takže... Takže jako prostě vyjde to na stejno, jo, když máte 5 malých nebo jedno větší, cenově to vyjde na stejno a časově taky, akorát, že tam jsou přejezdy mezi těma polema. No, to je jediné, co, co by to mohlo ovlivňovat, co se týče jako výdělku, no, ale nemyslím si. Hele, já to vemu třeba teďka rovně, jak se kouknem taky zevnitř. Si bych si mohl zavřít to střešní okno, co? Vůbec nevím, jak se ale zavírá. Takhle se zavírá a dveře, a zavřu i dveře. Tady nemáme zimu, tak. Teď se jenom topení, asi nevím, jestli funguje u tohohle starého krámu, ale asi by mělo. Teď se trošku tady, jako, tady nemrzneme úplně, že jo. Tak. Dobré, 47% to bude dobrý nakonec, to si myslím, že půjde dobře. On to je malý pole, že to budu muset fakt jako do detailu všecko projet, ale to si myslím, že nebude ničemu vadit vůbec, tak. Já si snížím trošku tempo, a na ty přejezdy tady nelítáme, když třeba na 18, to by mohlo být v pohodě a jdeme dál. Jedeme. Tak jo. Jo, dělám pizdu. Vynechávám. Tady na těch malých polích se nevyplatí moc vynechávat, protože potřebujete pak mnohem větší procento mít hotový na tu misi, než kdybyste to nevynechávali. Nebo jako chápete, že jo. Ono každý pole je dělaný tak, že vám třeba takhle kousek malinký odpustí, že vám to napíše mise hotová, přitom ještě nemáte úplně fakt jako všechno. Ale čím menší pole, tím menší ta plocha je, že jo, to je nějaký třeba 10% vždycky, jo. Když máte, nebo 5%. Když máte velký pole, je ta plocha velká, když máte malý pole, je samozřejmě menší, že jo. Takže jako se fakt, když máte malinký pole, nevyplatí zbytečně vynechávat. Protože byste potom mohli taky tady lítat po poli a hledat, kde jakou pizdu jste nechali, kterou jste neudělali. Protože vám to nechci uznat, že jo. No. Tak. No, já si samozřejmě za kameru, jak mě dotočím, budu dělat dál na těch misích, protože jako to tady nenechám. Samozřejmě dokonce bych si troufal říct, že se budu tak dokonce nudit moc, že bych... Udělal všechny ty hnojící mise i ty, co jsou za míň peněz. Dokud mám půjčený stroj, dokud mám naftu, tak proč nejezdit, že jo? Tak, kolik jsme na tom procentuálně? 62, no to moc nepřibývá, ale ještě máme pořád velký kus před sebou. Tak, hnedka potom přejedu tady na desítku, to je hnedka vedle a myslím, že tam mám 18, 19, něco takového. To je taky tady přes cestu, takže to vezmu, no a uvidíme, jak na tom budu časově, přece jenom máme jedno tady pole ještě ani nehotový a máme 10 minut hráno, on to okolo celá utíká, když se snažíte dělat jako rychle něco, tak ten čas, to je tak, když se nudíte, čas jde strašně pomalu a když se snažíte, nebo když potřebujete chvátat, nebo chvátáte s něčím, chcete to mít co nejrychle zhotový, tak ten čas letí jako blbec, to jako... To si myslím, že mi dá každý za pravdu, protože to je neskutečně, jak ten čas utíká potom. Tak. No. Bych mohl trošku posunout čas, aby mi přestalo pršet, co? Tak já dám 6x posouvat, nebo 60x posouvat čas, uvidíme, co se stane. No, když já mám vlastně rychlej růst, jo, takže já to dám třeba tak 15x jenom.
Protože by mi to mohlo povyrusovat, abych to nestihl pohnout po druhý, takže zase to, na to si musím dát pozor, jako na to pozor. Tak. No, jak jsme na tom procentuálně? 80, bez mála, no to bude v pohodě. Bude v pohodě, to už dojedu, to už se nebojím. Potom uvidím, jak mi to vyjde s hnojivem, no. Snad nebudu muset ty další díle ještě do obchodu naplňovat, jo. To doufám, že ne. Protože bych mě zase zdržovalo, že jo. A jak říkám, chvátám, chci toho udělat těch polí co nejvíc. A žádný zdržení není... není... Jak to říct? Není vítáne. Vítané. Vítáno. Teda když chcete říct dvě slova. Jo, vítáno a vítané. No a spojíte to tak blbě dohromady, že z toho vyjde totální blbost. A tak věřím, že se to stává všem a nejenom mně. Tak. No jak říkám, doufám, že nebudu muset nikde nic opravovat, protože bych to nerad hledal. Hele, už tam objevil mráček, takže by za chvilku mohlo teoreticky skončit déšť. Ne, že by mi nějak vadil, ale... Přece jenom, když by nepršelo, bylo by to asi lepší. Tak, dáme si taky ten pohled, uvidíme. Jak to bude vypadat, doufám, že se trefuju, a trefuju se, tak ukáž, jak to tady vypadá. 95, no, tak já si myslím, že když dojedu tenhle řádek, tak už mě to uzná. Tam nechám pizdu, jo, nechávám, ale malou. Takovou drobounkou jenom. Tak co, pojď, uznej mi to. Uznej mi to. Tak, zakázka na poli byla končena. Děkuju, pánové, a já se jenom takhle přesunu na druhou stranu toho pole. A hned se pustíme do desítky. Že tu tam mám taky, že jo, tak a je to hnedka vedle sebe, tak to hnedka musím využít toho. Tak, tady to aspoň není vyrostlý, takže krásně uvidím, kde to hnojí, no to je parádička hned jiná, že se nemusím tak moc soustředit na to. Tak, pojďme, pojďme, jedem. Mně tak napadá, já mám ten rozprašovač hnojiva poškozený a proto asi jedu jenom 14, že on by dokázal jít i rychlejc bez tak, ale... Jsem si půjčil pro toho rozbitek, dáme 75 a uvidíme, jo hele, zrychlili jsme, kolik to může jet. Až 20. Tak, já tady co dobu jedu 14. A ono to může 20. A jako 75 dolarů investice na opravu to není tak moc. Myslím si, že je v pohodě na to, že mi to... docela výrazně zrychlí tu práci, no. Já jsem to pole klidně už mohl mít hotový, sakra. No. Tak, hezky zatočil, ale ten déšť už mě vadí docela, už by jako mohlo přestat pomaličku, jo. Už bych jako uvítal docela zase sluníčko trošku, no. Tak. Vypadá docela dobře, to půjde rychle, tohle polo je menší trošku. Takže to bude cajk. No. Tak, jak říkám, upřímně nevím teďka co do dalších dílů, protože... no asi jako sklizení už, no, protože jako hele, hnojili jsme teďka, nebo hnojíme teďka, že jo, svoje pole jsme taky dělali, nebo moje teda. A do výroben, já se teda podívám, co by bylo potřeba do výroben. A když bych něco objevil, tak asi bych se zaměřil na to. Pokud by nebylo potřeba nic do výroben, tak bych se pustil už do sklizní, že jo. Koupil bych kombajn, nebo já myslím, že tam mám, nemám tam kombajn. A šli bychom sklízet, že jo, protože už potřebuju tu úrodu. Ať můžu pokračovat dál, že jo, potřebuju ten ječmen a všechno a...
ať můžu prostě se dostat zase o krok blíž k vlastnímu pivu. Jo, protože tato série není o tom, že tady farmařím na polipsy, ale tato série, nebo série, miniserie, nebo tyhle videa jsou o tom, že bych chtěl si vyrobit vlastní pivo. Když ta možnost tady je. A dostat se, tyjo, to je zaprasený, to je jak plesnivý, tyjo, ten strop. To je jak plesnivý. Dostat se k vlastnímu pivu, vyrobit si vlastní pivo, když ta možnost tady je, a dostat se tam pomocí starých strojů, no, teda. Takže uvidíme, jak se mě to podaří. Snad jo. Tak, dáme si taky něco z pohledu z kabiny. Tak, ale nesmím samozřejmě vynechávat. Tak, a tady furt vozím ty ramena. Čelní, nebo ty vidle, že jo, co tu konzoli s vidlema. To bych mohl sice asi někde složit na farmě, ale jako... Vozím to s tím, je to jako protiváha, když nemám vpředu moc velký závaž, tak mám protiváhu, aspoň ty ramena. Lepší než nic, že jo, k tomu, tady k tomu ze DTčku, vzadu to bude bez tak plný, to bude docela těžký, tak ať se to trošku vyrovná. Což je, zakázka na poli se dokončila, a to mi zbylo docela velký kus teda. No, no, zajímavý, zajímavý. Tak, já bych teda asi s dovolením se podíval, co máme dál tady. Takže 19 a 18, ty jsou hnedka vedle, že jo. 18, 19, jasný, chápu. Teďka jenom najít nějaký výjezd, nebo si ho prostě uděláme. Asi si ho prostě uděláme. Tak, máme traktor, že jo. Tak to třeba tady takhle houpnu, hele, tady je jenom travička. Ale samozřejmě musím jim dát přednost. Zase VB a zase stejný žigul před ním, nebo tam byl jiný předtím. Kdo tady jezdí kolem mapy. A nebo ho tajně pronásledujou. No, nějaký diletant bez tak. Tak, ukáž je to, jsme na tom správném poli, jsme na 18, jsme, výborně. No, tak jdeme do toho, jdeme na to, zapnout a jeden, tady bude oves, to už poznám podle té textury na zemi. To vypadá moc pěkně. Tak. Nějak takový menší tip pro vás, pro ty, kteří sledujete a neproklikáváte video, tak taková menší jenom rada, nebo no tip spíš. A začal jsem teďka, nebo takhle, na novinkách se objevilo mapa Czech Map by Štěpán. A když si stáhnete tu poslední verzi, co tam zatím vydal, nebo no vydal, a zkuste si zahrát, tak je fakt superová. Máte tam přidaný plodiny, je to teda asi na větší stroje, když budete hrát sám. Ale myslím si, že multiplayer by to šlo i se Zetorama. Jako s menšíma strojema prostě, se starší technikou. Fakt když si zahrajete, tak je fest pěkná, je to vlastně edit, ale jako hodně předělaný. Jako vidíte tam českou mapu od Sofiho, ale je to brutálně předělaný. Takže doporučuji stáhnout a zahrát a jako je to dobrý, máte tam nový plodiny, co mě tak napadá, tak jsem tam teďka sklízel mák, je tam špalda, je tam žito, cibule, no takový ty klasiky, co se teďka dávají jako do hodně map, co se teďka jako to rozjelo, ten multifruit, nebo jak se tomu vlastně jmenuje tady, ale tam je to fakt super. Takže doporučuji fakt, pokud si chcete zahrát zase nějakou českou mapu, tak tahle, a chcete zazpomínat na Cofium, že jako jak říkám, je to tomu hodně podobný, nebo je vidět, že to vlastně vycházelo z Cofiny, takže doporučuji a napadá mi, že bych mohl třeba udělat nějaké představení nebo tak, protože to si myslím, že by se ta mapa mohla zasloužit. Tak. No dobrá, já si tady projíždím už další řádek. Koukneme, a už tady jako, jo, mám ještě 300 litrů. Já to budu jezdit takhle. A cože to je teda 18, to je tady, máme půlku, to je v pohodě. To snad, abych to viděl tak, že bych dodělal tohle to políčko a už bych to asi util, protože si myslím, že by to mohlo stačit. Pohnuli jsme kolik? 3, tohle bude třetí pole. Takže to je docela dobrý výkon, předtím 3 vlastní pole, no takže to musím výkon docela jako poctivý. A uvidíme, no.
Tak, jinak to on to vypadá docela pěkně, jako pěkný tvar. Tady s ostrůvkem, fakt jako pěkný polička, no. Vaskýmu se to povedlo, tyjo, tady vystihnout tu krajinu. Sice můžete vidět, že občas se mě to prostě zaškrcne, že to je takový... Chtěl by to asi optimalizovat, nebo nevím, ale každopádně občas mám dropy FPSek. Což třeba například na té Čechmabaj Štěpán, že jo, není. Tam ta běží úplně krásně. Snad jednou se mně stalo, že se mě hryzla, a to když jsem kupoval nový stroj, tak, ale tak to bylo spíš tím strojem, že jo, a ne mapou, to je logický. Takže... Říkám, tohle to bych chtěl pořád ještě trošku odladit, jako hezký jsou ty detaily, co tady má. Vlastně to jako za to palec nahoru určitě, ty detaily jsou fakt superový. Jenomže to trošku dostává, nebo jako dostává to sežrat optimalizace, jo, protože to potom... Ne každý si myslím, že to rozjede, a hlavně lidi se slabším počítačem samozřejmě, že jo. Dost z vás mi třeba například psalo, když jsem dělal představení Farming Simulator 22, tak mi dost z vás psalo, že by jim to jejich počítač 100% nerozjel a jde si cosi, že to nový konzole, teda že starý konzole by to nerozjeli. Já si zase nemyslím, že by to bylo tak strašný, pokud nemáte vyloženě nějaký starý počítač, který je tyjo, 15 let starý a už tehdy nestál za nic, jo, pokud je fakt nějaký kancelářský, jenom kde ani není snad grafická karta, kde jedete na integrovaný v procesoru. Tak jako si myslím, že absolutně nemáte problém ty farmingy rozjet, vemte si, že to je furt to samý, to bude furt stejně jak 19, tam zase takový pokrok, jak oni slibujou, nebude grafický. Jo, tam snad budou jenom modely a jako pár nových modelů. Takže jako si myslím, že to nebude zase takový brut náročný, jo. To ty nový, no takhle, starý konzole, starý myslím PS4 a Xbox One, ty to rozjedou úplně v pohodě, že si kouknete, co jakoby rozjedou za jináčí tituly, jo. Třeba nevím, mě napadá nějaký Spider-Man na PS-ku, nějaký ty celkové ty exkluzivitky, co se týče PlayStation, exkluzivitky na Xboxu, třeba Forza, Call of Duty a takovýhle podobný tituly. Tak to s tím absolutně nemají problém ty konzole, tak nevím, proč by měli mít problém tady s nějakýma prašivýma farmingama. Takže toho bych se absolutně nebál, no a fakt říkám, že pokud máte nějaký aspoň trošku lepší počítač, tím trošku lepší myslím třeba nějaký několik let, třeba 3, 4, 5 maximálně let starý, který stál aspoň 15 000 cca. Jo, nebo i teď, když si vlastně poskládáte nový počítač za 15 000, tak to ujede úplně, tak to rozjede úplně v pohodě, jo. Takže bych se toho absolutně nebál. A hold, pokud někdo z vás mluvím teďka mluvím spíš těm mladším, protože ti starší, co už si vydělávají vlastní peníze, tak si myslím, že s tím nebudou mít problém. A ti mladší z vás, když jo, budete potřebovat nový počítač na farmingy, tak prostě budete muset se sebrat a jít si to vydělat na brigádu, no jednoduše řečeno, jako to dělal každý, jako jsem to dělal samozřejmě já, že jo, protože ty peníze, nebo no peníze, prostě ty věci, co jsem si pořídil za vydělaný peníze, to mi nespadly jen tak do klína, že jo, to jsem si prostě musel oddělat. Takže tak, no. Tak, dobrá. No, kolik máme času? Máme 24 minut nahráno. Já si myslím, že bych se mohl pustit ještě do toho jednoho pole a přitom to sfouknout, to kecání a konec. Sfouknout přitom při práci, ať se zbytečně nějaký nezdržuju sám sebe, že jo. No, já jsem tady podělal pár polí, teď si samozřejmě potom pozbírám ty prachy z toho, nebo bych si je mohl všechny bych si ty mise mohl splnit. Na začátku příštího dílu bych ty prachy všechny mohl pozbírat, ať vidíte, kolik z toho je, to zní jako dobrý plán. Takže to tak asi udělám, no a uvidíme, kolik to bude, no. Jsem takových... No, to je po 2500 nebo 2000 za každý i víc, takže takových 50 000 by za to mohlo být, že tam je jedno pole za 20.
Tamhle to bylo myslím za 5, tam ta devítka předtím byla za 6, takže ono to jako si myslím, by těch 50 tisíc mohlo dát, což je docela slušný, což mi zaplatí jednoho dalšího Zetora skoro, že jo. Nebo pokud to bude nějaký střep levnější, tak mi to zaplatí 4 nový Zetory. Jo, takže uvidíme, no, technika bude potřeba, teďka spíš budu potřebovat kombajn, no, protože traktor mám. Vlek mám taky na odvoz, takže teďka spíš budu potřebovat kombajn na koupění, nebo na, nevím, jestli ho budu půjčovat, asi spíš koupit. Jo, takže tak. Nic, já vám poděkuji za shrnutí, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud ještě máte, můžete dát odběr. Koukněte se do popisku videa, napište nějaký koment, napište, co bych měl dál dělat. Já jsem to teda říkal, co budu dělat, ale když uvidím v komentáři, že někoho napadlo něco smysluplného, tak nemám s tím problém to udělat. No a uvidíme se asi příštího dílu. Takže vám děkuji za shrnutí a zatím čus.